Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa a zase se mi to seká, ale tohle bude další první díl z Minecraft Survivalu. Ano, točím Minecraft. Opravdu točím Minecraft, je to pravda, načítají si Minecraft, takže jdeme rovnou vytvořit nový svět. Jo. Takže vytvořit. Teď zase budeme čekat. Jak se máte vůbec? Máte se dobře? Slyším, že jo. Nějaký ne? Tak to jde. Je zajímavý. Jde ospali, protože vy to asi nevíte, ale já ty videa natáčím třeba večer. No tohle zrovna ne, ale je poledne. Já jsem ospalý, nevím co. A rozhodl jsem se, že natočím tady video. Takže to jdeme. No, to se bude zase natáčet dlouho. OK, už jsme ve světě. Tam je rovnou. To si musím pořád spawnovat lesy, už mě to začíná štvát. OK, jdeme si natěžit nějaký strom. Běžíme tam. Bum, dělej, pojď. Hop. Běžím. No každopádně tohle video točím jen tak, jinak bych normálně nějaký takovýhle video netočil, ale když chcete, tak chcete. Pod nějaký videa jste mi psali, ať natočím Minecraft, že Creeper mohl bys natočit nějaký Minecraft, já jsem si řekl, OK, netočím ho. Jeden díl z Minecraftu už jste mohli třeba vidět. Si vyrobím meč, krump. A ještě si vyrobím i sekerku. Vyrobím si jednu tyčku. Bum. Sekerku. Rovnou. Bum. A jdeme. Já počkat, tou sekerkou bych to mohl zničit. A v tomhle díle bych si jenom někam zakopal. Chtěl bych si takový malý příbytek. A tamhle ovce. Jo, tady jsou ovce. Takže ty bych pokosil. Budeme mít jídlo a vonu. Ovečko, tak. Ach jo, ono se mi to strašně seká. Tak. Máme jednu ovci. No, natěžíme si ještě strom. Dřeva není nikdy dost. Tak. To je strašně nudný těžit ty stromy. Ale stromy jsou důležitý. Stromy kamarád. Tady do jeskyně nechci spadnout. Tady musí být terén jak. Skvělý. Moře. Taky jsem chtěl. Ne. Není to opuštěný ostrov. Nebo nějaký ostrov. OK, tak já bych si zabydlel. Poběží někam tam, kde bych si zabydlel.
Já doufám, že to je nějaký opuštěný ostrov, ale nevypadá to. To tady to je celkem taková hezká paníka. Bych si zabydlela. To tady u vody. To vypadá celkem dobře. No, tak tady se zabydlím třeba. Tady můžu i rybařit. Jo, tak tady na to bych si udělal barák. OK, asi můžeme jít. Rovnou si udělat ty plenky. Tady už si položíme crafting. Pak ještě při příštím díle, no možná ještě v tomhle bych stihnul podívat se, jak dlouho to. 5 minut, tak ještě bych čel to chvíli. Takže asi si robíme, nebo vlastně nemusím. A jdu rovnou kupat, kde bych si udělal branch mine. Si tady budu mít barák, tak branch mine bych si udělal někde tady. Si říkat trošku pod kompášem dřevci. Tady už dáme kámen. Tady si uděláme záložní kameniště. Třeba dejme nějaký žilízko, ale v téhle vejšce pochybuju. Tohle bude takový nudný díl, kde jenom prostě budu takhle stěžit. Jo. Tak. Máme kámen. Šel bych si vyrobit pec. Pec. Tak. Pecičku si vyrobíme. Tak. Šel bych tamhle zavít krávu, abych měl co jíst. A jdu se podívat, jestli tam někde to... Nemám ještě nějakou plnu? Ne, jenom 2 vlny. Je... Co to tu? Co tady udělává? Co to? Chápu, nevím. Kráva. Neřvěte. OK. Žádnou už si nemůžu najít. Šel bych zpátky k blízce, takový jako záložní. Tak. Postavil bych si takový základní domeček. Tak. Tady bych udělal okno. Kolem toho kameny tady by byly. Tady by byly další zdi. Tady další okno. A už mi vyšlo dřevo. Takže jdeme to. A asi až bych dostavil ten baráček, tak bych ukončil video. A příště bude zase další video z Minecraftu. Tak. Běžím zpátky. No spíš dobře, nemám ty, že to je hrozný. Tak. Vyrobím si dřevo. Dřívko. A tady budou dveře. Tady budou další okno, ale tentokrát jenom jedno.
kdybych udělal ten kámen. Tady by zase bylo to okno. Tak. Takhle. Počkat, ono mi to nějak nevychází. Tady bych udělal ten kámen. Tady bych to dřevo skopal. A začíná noc. Mám problém. A veliký. Velikou problém. Já si udělám základní bejsku, která bude jenom vypadat takhle. Ještě si tady spawnou ty vexové, nebo jak se jmenujou. Takže já bych se zastavil. Okay. Takže tohle by byl konec tohohle videa. Čau, smělý, mějte se krásně, zdarec.